tak samozřejmě se to hodnotí z pohledu výsledku pro nás nedobře, ale z pozice to, jak jsme dneska to utkání odehráli, tak si myslím, že z naší strany tam byly velice dobrý pasáže. My jsme do toho zápasu v celku slušně vstoupili, myslím si, že jsme byli dobře organizovaní, to, co jsme si řekli, tak prostě jsme plnili. Bohužel prostě pak taková ta poslední desetiminutovka v té první půli nás stála asi lepší výsledek, protože tam jsme neudrželi takovou tu kompaktnost, kterou jsme chtěli. Hodně jsme tam vyhazovali jednoduchý míče, ztráceli jsme. Tam nás Slávě prostě potrestala takovýma dvouma rychlýma golama po sobě, to nás trošku srazilo. My jsme o poločase, prostě ty kluky se snažili pozbudit tak, aby ten zápas jsme chtěli prostě zvrátit, protože dneska jsme to chtěli hlavně pro ty lidi, kteří byli dneska skvělí. Ta atmosféra tady byla fantastická, kterou tady dneska ty Hradečáci předvedli. Myslím si, že druhý poločas jsme odehráli velice, velice slušně, už jsme byli prostě přesnější, lepší v té kombinaci. Bohužel prostě to snížení mohlo přijít dřív, tam si myslím, že jsme měli ať už Matěj Koubek, tak Vašek Pilař prostě šance, kdyby jsme dali ten gól v té 80. minutě, tak si myslím, že to bylo ještě zajímavý. Takhle to snížení přišlo hodně pozdě, ale určitě co se týče toho průběhu, tak Slávě prostě dala dvě branky, potrestala naše chyby, proto vyhrála. My jsme dneska ty chyby udělali oproti těm minulým zápasům a soupeř jako Slavě dokázal potrestat, ale i tak já musím jak diváky, tak i ty hráče za dnešní zápas pochválit. Díky za zhodnocení, a to byly vaše otázky. Tomáš? Tohle Český rozhlas, dobrý den, trenére. Zeptám se, jak byste zhodnotil Petra Kodeše, který vlastně teďka diriguje tu obranu, není na své pozici a za toho čího tam zaskakuje? Tak já si myslím, že jenom dneska, ale ve všech těch zápasech, co tam zaskočil, tak patří ke klíčovým hráčům. Já si myslím, že na tom postu hraje opravdu velice dobře. A dneska to potvrdil, protože dneska ty souboje s mojím Chytilem byly prostě složitý. My jsme to i prostě usnadnili těch posledních 10 minut, my jsme se nechali hrozně roztáhnout, tam prostě z naší strany ten pressing nebyl připravený, tam to byla chyba, proto ta Slávě to dokázala potrestat a on vlastně ty souboje jedna na jedna, to měl hrozně těžký a uhrával je, takže já prostě pro Kodyho mám jenom slova chvály a věřím tomu, že mu to vydrží, protože opravdu na tom postu hraje hodně slušně. Tam se jakým třeba chyběl Daniel Vašulín, protože Obu si to tam víceméně dobře vydal a asi tam chyběl takový ten vysoký soubojový útočník. Tak samozřejmě určitě Váša chyběl, protože je to pro nás jako klíčový hráč, ale my jsme tam dali typologicky stejného hráče, dali jsme tam na Nice, zase pro něj těžký, jo, protože nastoupil po dlouhé době, je to mladý kluk a hned zápas ze Slaví, měl to prostě těžký z Ogbu, že Ogbu prostě soubojově je famózní, to jsme mohli vidět, takže to pro něj bylo složitý. Pral se s tím, jak říkám, my jsme hlavně v těch prvním poločase po těch takových těch 20 minutách, kdy jsme hráli poměrně slušně, pak vypadli z té hry, tam prostě bylo hrozně nepřesnosti z naší strany a to si myslím, že Slávě dokázala využít, takže to měli těžký v tomhletom. Myslím si, že druhou půli nám pomohly ty střídání. Ať už máte Skoubek, tak hlavně Julda tam vnesli prostě energii a to si myslím, že to mužstvo hrozně nakoplo a potom jsme začali být prostě nebezpeční a vypracovali jsme si ty příležitosti, takže já určitě ty mladý kluky chválím a nebudu se vymlouvat na to, jestli chyběl Váša. Ty kluci prostě tady dneska ten prostor dostali a odvedli maximum pro ten tým. Poslední otázka, nebudu se nezeptat na Karla Spáče, ale třeba takový komplexní hodnocení Jara, který před rokem vůbec netušil, že bude hrát lidí. Tak někdy to tak bývá, jsou to takový krásný příběhy, tak samozřejmě Karel od té doby, co já jsem tady a můžu hodnotit, tak podává nadstandardní výkony, vlastně třetí gól na pozici stopera o něčem svědčí, samozřejmě dneska nám to nepřineslo žádný body, předtím prostě nám to ty body přineslo, ať už Jablonci tak dali doma s Karvinou, já mu to přeju, protože to je kluk, který na sobě maká, i dneska odezdal pro ten tým maximum a ten gól, nebo tím gólem korunoval si myslím ten dobrý výkon, který gradoval. Myslím, že v druhé půli pomalu prostě ten výkon gradoval jeho. Máte co. Díky. Lukáši. Dobrý den, trenér. Dobrý den.
Já bych navázal na Tomáše ohledně Petra Kodeše. Zajímá mě, jestli ho tam třeba tedy nevidíte do budoucna na téhle pozici, nebo jak to vnímáte, jestli stále s ním počítáte do středu pole, nebo když se takhle osvědčil na stoperu, jestli by to nemohlo být dlouhodobější. Tak může být, jak říkám, někdy něco špatně k něčemu dobrý. My prostě jsme se takhle rozhodli, když vypad Či, který předtím prostě patřil ke klíčovým hráčům, hrál skvěle a ten Kody s tím vůbec žádný problém neměl, vidět, že to je prostě lídr a kapitán. No, vůbec řekl, jo, jsem tady připravený pro ten tým na jakýmkoliv postu, zaskočil tam a opravdu hraje perfektně, takže já jsem rád, že hlavně je v tom týmu a uvidíme do budoucna, na jakým postu bude hrát. Pro nás je důležitý to, co pro ten tým odvádí, a jestli to bude na stoperu nebo prostě záloze, je věc druhá. Já jsem teďkon rád, že prostě ty výkony předvádí takový, jaký předvádí, a tomu týmu pomáhá teďkon na postu toho stopera. Díky. Jaké další dotazy? Váďo. Dobrý den, trenér. Dobrý den. V nastavě vás čeká Olomouc, tak co to očekáváte? Co očekáváme? Já jsem několikrát tady zmiňoval a řekl jsem to dneska i hráčům v kabině. Nemá cenu se tady bavit, že chceme Evropu nebo tohle. Pro nás je důležité, co je, že chtít vyhrát ten nedělní zápas. My se musíme připravit na to nedělní utkání, zvládnout ho a uvidíme potom, jak nám to dá možnosti. To je ten cíl, který pro nás je teď důležitý krátkodobě, a to je to, aby jsme dobře zregenerovali, protože spousta hráčů má drobný šrámy, ať už to byl Krejda, ať už to byl Šašinka. Takže my potřebujeme dobře zregenerovat a připravit se na to nedělní utkání a to chtít prostě zvládnout. Pak se uvidí, jaký nám to dá další možnosti. Hradec má pátou nejvyšší návštěvnost domácí. Jak si to užíváte? Hrozně moc. Přiznám se, že hrozně moc. Vážím si toho, jak prostě ty lidi tady v jakém počtu chodí, jakou vytváří tady atmosféru, protože to je něco úžasného. Opakujeme to i hráčům, prostě vždycky je to ta motivace, kterou dostávají vlastně v přípravě na ten zápas, a to je to, aby zvedali ten kredit hlavně kvůli těm lidem tady, protože ty fanoušci a ty lidi jsou famózní, ten stadion tomu, nebo ten klub dostal úplně někam jinam, a já si moc to vážím, že tady můžu být a že jsem součástí toho. Krejda dneska nehrál kvůli taktickým důvodům, nebo tam bylo nějaký zranění? Tak Krejda nehrál, protože nebyl 100% úplně, a Danorák si myslím, že v tréninku předvádí a už je plnohodnotně zdravý, takže předvádí dobrý výkony, takže dneska je typologie toho zápasu. Byla prostě pro Horise dneska, Krejda určitě důležitý pro nás bude, aby se dal dokupy a byl připraven na ty další zápasy. Díky. Tomáš? Otázku, vlastně na jaře jste prohráli jenom se Spartou a se Sláví. Cíl splněn, dá se říci, taky ten sezónní takovej, ten prostě vyhnutí se ty skupině o záchranu, takový ten dílčí cíl. Tak vy máte tam v kabině tu pohodu, prostě, že tam je u toho týmu a to je čím teď tady na stavbě. Ten cíl samozřejmě byl, aby se ta liga tady zachránila. Se přiznám, když jsem k tomu mužstvu přicházel, tak bylo důležité, aby se prostě tady zachránila ta liga. My jsme šli, prostě vždycky se připravili na to samotné utkání, já jsem opakoval, že uvidíme, kam nás to po té základní části vynese. To, že jsme dneska v té prostřední skupině, tak si myslím, že je zasloužený. Protože ty výkony, které jsme předvedli, tak jsme si to zasloužili. To nebylo zadarmo, ty kluci prostě odvedli maximum a zasloužili si o to, že můžeme dneska hrát v té prostřední skupině. Samozřejmě my jsme s nima pracovali, chtěli jsme, aby si věřili, aby byli sebevědomí, což je prostě důležitý. Na tom týmu jsem si vždycky vážil toho, jak prostě pracuje, jak je pracovitý. A to si myslím, že byla ta odměna, že ty kluci opravdu chtěli, a dneska to bylo vidět v tom posledním zápase, kdy jsme sehráli vyrovnanou partii s takovým týmem, jako byla Slávě, že my jsme opravdu prohráli jenom dva zápasy, a to bylo ze Spartu a ze Sláví, s prvním a s druhým. Vážíme si toho, je to pro nás motivace, neuspokojení, ale motivace do další tý práce, plus samozřejmě pochvala pro ty hráče a pro ty skvělý fanoušky, kteří nám k tomu pomohli. Děkuji, Radku. Dobrý den, trenér. Já bych se chtěl na Karla Spáčila. Vypadá to, že ještě hrozně se nevěděl, na to, kolik mu je a vlastně co má, vlastně málo za sebou, kdyby tu ligu hrál už nějaký rok, tak jestli můžete nám popsat třeba po nějaký charakterový stránce, co vlastně to je za kluka, a jestli má takovýhle úžasný moment, jako v té 90. minutě, třeba na tréninku. Tak já musím říct, že kolikrát, když ho vidíme na tréninku a po těch hráčích něco chceme, protože ty chceme zvyšovat ty nároky, chceme odzadu hrát, prostě být na balonu silný, aby jsme tu hru ovládali,
tak musím říct, že někdy s trenérama na sebe koukneme a protáčíme oči, co je schopný jako vymyslet, jo, protože opravdu šel jako neskutečně herně nahoru, jo, takže je to vidět, že ten kluk, a je to pochvala pro ty lidi, co prostě tady dělají ten výběr těch hráčů, protože musím říct, že to trefili. Adam Zadražil, Karel Spáčil, to je pochvala pro to vedení, protože si myslím, že ty přestupy trefili. Charakterově skvěle zapadl do toho týmu, který je pracovitý. Je to kluk, o kterém ani moc nevíte, ale prostě na sobě neustále pracuje. A ta odměna prostě se mu teď dostavila v podobě prostě těch výkonů, který předvádí a pomáhá hlavně tomu týmu na hřišti. Takže pro mě, já jsem ho neznal, se přiznám úplně, pro mě obrovský překvapení a jsem rád, že s ním můžu pracovat. Díky. Pokud nejsou žádné další dotazy, tak poděkuji trenérovi, poděkuji vám. Mějte se zatím pěkně. Já vám děkuju a přeji příjemnou neděli, mějte se hezky, na shledanou.